Takže ahoj, vítejte od tohto videjka. No a v dnešním videjku, jak vidíte, tak jsem trošička taková smutnější, ale já ani nevím proč. Ani se mi moc nechce mluvit, ale jinak jsem úplně poho. No ok, tak proto trošička, protože zítra jdu do denního tábora a budu tam sama, takže to nebude dobrý. A já tam budu prostě sama, což je strašný, ale o to dneska nejde. Že mám nový pičopáky a nové věci, jelikož jsme dneska byli v centre, tak já vám chci ukázat. Ty pičopy už jsem rozbalila, protože jsem byla u kamarádky a já jsem jí to chtěla ukázat, ona to taky chtěla vidět, ale všechny 5 jsou originální, nevyměňte, že můžeme jít na to. Takže první je tento králíček. Tento králíček je takový hnědej, takový dost divný a zasekává se mu i krk, takže tak trošička ním nekýnká, nevím ani proč, ale je to můj jediný, je to můj jediný nepomalovaný králíček, takže to si musím už prostě šanovat, jak se řekne. Kroce již ne... Takže jako druhý je tu tento tučňáček. Už asi můžete znát tu sadu. Je to pán doktor a asi se jmenuje nějak Albert, ano, tak se jmenuje Albert a má taky dírku. Jako další je tu tato pandička, je taková bylo hnědá a tady má takový namalovaný oči. Tady má ještě takový kroužko, to vidíte, takový žlutý a má na uškách ještě srdíčko, takže pandička. No jako další pečopák a i předposlední pečopák je to tento Jack Russell Terrier. Je takový žlutý, až to svítí a má takový pěkný bílý ouška s takovými tlapičkami, takže je to zkošný. A má taky díky. On nechce stát. Ježiš, to je. Jako poslední je to tato Destiny Cat, co jste mohli znát, tu sadu. Prostě to do Destiny Cat jsem si hrozně přála. Promiňte za blbý světlo, ale už je dost hodin. Jau. Je to. No, už mi je odřenej, no. Fakt to je jino. Takže teď vám ukážu, co ta sada obsahovala. Obsahovala to takovýto kartičky. Já vám ukážu například tuto. A to je tato, prostě taková kartička. Takže pak všechny sady obsahují nějaké nálepky, tak moje je taková. Tam takový pštros a je. Tak já už nebudu moc dávat ty střihy, ale to je jedno. No, takže jako další to obsahovala tento plánek. To vám nebudu ukazovat, protože by to zabralo dost času. No, tak já jsem vám chtěla i ukázat nové věci, ale bohužel jsem se k tomu nedostala, jelikož je už dost dlouhý videjko, tak já vám to ukážu u další části. No a to by bylo tak celý videjko a ahoj. No a mimochodem, kdybyste se ptali, kde mám všechny videjka, tak jsem je pozmazovala, protože mi strašně krucích, protože mi strašně... Jestli to řekne? Jestli to řekne? Tak jsem mála, strašně moc málo paměti. Tak se to říká. Jo, dobře. Ahoj.